Tak, já vás vítám u zapřehání kompaktoru do Erixa. Já už jsem si teď k němu nacouval. Po pár velmi prasných pokusech se sem trefit s těma pásama. Jo. Máme tady ovládání na blatníku, šipka nahoru. Vždycky si to zvednem. Já už jsem vám jednou za přehání kompaktoru točil. Zaháknem si tady háky. Tak. Dál tady máme elektriku. Elektrika tam jest. Máme tady dva okruhy. Levá takhle. To je jednička. Jsou kolečka nahoru a dolů, přepravní. Tak. A dvojka. To je rozkládání, skládání. No, tady si srovnáme hadice. Ještě si tady zvedneme nohu. Teď tady bude chtít. Asi nebude. Tak. Tady s tím dávlačkou. To je taková trošku po smrti už. To nevadí. Tak. Jsme připraveni k odjezdu. Takže čus. Já tě vítám u dalšího farmvlogu. Neboli vlogu z práce, neboli agrovlogu. Dneska tady máme krásný slunečný den a jedeme teda připravovat podsetí kukuřice s čtyřpásovým traktorem John Deere 8 RX 410 a za sebou táhnu Farmet kompaktovatka 800 kompaktor. Jedem tady na pole kousíček na Hostoun jenom, takže jsem řežová svezu sebou. Si pak ukážeme nastavení navigace, prostě celkově tu přípravu, jakmile přijdu na to pole, co dělám dál. Jinak teda my už tady máme vlastně zase ty jařiny, tady napravo, je zase ty hrách, ten už se sel před týdnem, řeknu. Týden nebo 14 dní už dokonce je to. Já jsem opak válel. Takže ten už je v zemi. Pak se sely ječmeny. Ty už jsou taky v zemi, takže teď vlastně jediný, co ještě zbývá, tak je kukuřice a tam má ještě čas. Tak, tady máme autobus, tak se tady s ním někde nějak šikovně vyhnem. Ty už jsou teda nahnojený. Celkově jako to jaro u ty jarní práce utekne docela rychle. Dneska nějakého 22. března. To je jako teda ten ranní provoz je šílený. To jako jo. Se teda naváží i žito na bioplnou stanici tady z toho polního skladu. Z toho už se taky pěkných pár furt odvezlo. Ale vlastně jdem tady doleva za ten větrolám. A je se bohužel vznikla černá skládka gum. Tak, stejně dáme doleva.
rychlostí. Tak. No a jsme tu. Je vlastně Peťa, ten tady háže už najvo. Takže my si tady zajedeme někam takhle. Ať se tady nepletem úplně. Tady já se rozložím. Tak, dvojkovou okrom si to trošku stáhneme k sobě. A jdem ven. Tady to ještě uklidím trošku. A jak si povolíme tu kurtu, která to stahuje k sobě. Možná. Ale chudinka taková trošku už smrti, tak. Tím se to uvolní ty ramena. Křídla, nebo jak to nazvat, nevím. Tady si to hodíme do kaslíku. Dvojkou okruhem se to rozloží. Mezitím si tady nastavíme teda, na jakém pozemku jsme. Dáme si novou práci. Tak, vytvoříme si tady ještě. Tady už máme všude hranice pozemků nově teďko, tak si tady vytvoříme ještě vnitřní posun na 20 metrů. Jo, nebo 21 dávám většinou. Tak, uložíme, odsouhlasíme a to máme hotový. Tak, kompaktor ten se mezi tím tady pomalinku rozkládá, mu to vždycky trvá dlouho. Tak, tu už máme, takže dvojku vycvakneme a jedničkou okruhem si to spustíme na těch přepravních kolech na zem. Tak, a tím je kompaktor připravený na práci a já se vám ozvu, až se rozjedu. Takže jak jsem slíbil, ukážeme si to nastavení dráhy. Čili dáme si nastavit dráhu, nová stopa, přímá stopa. Dáme si tady A plus B. Dáme si to jako zpracování půdy. Zpracování. Tak, linie vozu ty si odškrtneme, to nepoužívám, to je nasetí. Dáme si OK. Jako počkáme, až se tamhle otočí kolega. Dáme si nastavit A. Měl bych tak nějak takto zhruba. S tím teda 15 km hodině. Trošku kouknem na otáčky. Tak, že vejt. Jdem nějak takhle. By mohlo vyjít. Dáme si nastavit B a šedem na navigaci. Tady si to dáme do země už i. A jdem. Máme tady nějakých 30 hektarů, takže taková krásná prásička.
No, vzal jsem teďko s vámi odsouvrtě, protože předtím jsem jezdil takhle zhruba, tady je to vidět. Takže já už si teď něco málo jsem si najezdil. Tak si teď tu vlastně něco povíme. Si to dáme do země. Jezdím teda na iTech. Mám ho naklikanej, takže to mám udělaný stylem, že když dám do země, tak se mi nejdřív dá ramena se spustit dolů, zvýší se otáčky motoru na těch 1880 a zařadí to 15 kvalt. A když ho zvedám, tak se nejdřív sníží otáčky na souvraťovou, zvednou se ramena a pak to podřadí na 14 kvalt. Takže tak iTechu. Teda převodovka je tím pádem na manuál, jakoby, že si můžu já podřadit, když potřebuji něco, protože tady to zrovna je vidět. Občas musím vyjet a zahrnout nějaký díry, ještě co tady zbyly po pluhu. Když třeba prostě vylezla radlice nebo něco se stalo, tak aby to nebylo křivý to pole. No, vzadu toho teda moc vidět není. Tam jako se musí člověk na souvratě, když se otáčí, jestli má všechno a v poli tam pak nic nevidí. To pole už je teda jednou udělaný, jedeme jako finální přípravu před setím. Už se sem znova nepojede, je tady naházený hnojivo. Je tady nějaká močovina, nechci úplně kecat, co to přesně je, protože to nevím. Ale bavili se o močovině, tak nějaká močovina. Jezdím teda kolem nějakých 15,5 km hodině to vychází zhruba. No, občas to klesne 15,2, 15,3, něco takového. Co se týče výkonnosti za hodinu, tak dělám kolem těch 9 hektarů za hodinu. Samozřejmě záleží, když jsou pole, kde jsou nějaký kanály, skruže, sloupy do toho ještě, tak tam ta výkonnost jako potom klesá. To je samozřejmě, se člověk zdrží, když se tam motá v tom. Také na velikých polích se to nechá, kam nějakých 8,8, 8, 9, někdy 9,5. Což je krásný. Jo, co se teda ještě k nastavení, tak mám vlastně horní doraz otáček udělaný a zapnutý předek. To je vlastně jediný. Víc už jsem tady to nenastavoval. Ono taky není mít jako co víc tady nastavit. Tady je vlastně to, že mám zapnit ten iTech, jo, že běží záznam práce a že běží autotech, čili navádění. Navádění mám teda stále to RTK, to už teď asi zůstane, jak to tak vypadá. Protože vlastně v loni jsem jezdil na SF1, tady si zase otočíme párkrát. To nebylo hezký. Uděláme nějakýho hada zase. No, prostě občas to člověk musí takhle roztočit. Dáme si větší oblouk, to můžeme nechat v zemi. Tady si to zvednu. Otočím se. Tak. Jdeme se do záběru. Do navigaci. A jedem dál. Jo, on teď teda jako tím, že to pole je rovnoměrný čtverec, teda jako obdélník, tak když člověk chce s nějakou kosu, tak mu prostě vzniknou na obou stranách klíny, takže tady není co jiného s tím dělat. Jelikož se to prostě dá sejít z obou stran, tak je to úplně jedno, odkud se to vezme. Ale klíny tady vzniknou na obou jako směrech, takže jo, teď si dám dvojku iTech, zvedne se mi to, zpomalí to. Dáme se s navigaci a jedničkou iTechem spouštím do země. Se to klesne, zařadí si to. A jdeme dál.
Jo, to je klasické, se ta stránka, to už jste viděli v létě, tu mám udělanou pořád stejně. Mě to takhle vyhovuje nejvíc. Jednou za čas vždycky jakoby dotlaku dvojku v okruh. Protože vlastně to tamhle, aby se jakoby nesklápěly ty křídla, tak tamhle jsou ty žlutý pružiny vzadu vidět, kterýma to pruží, takže to jenom vždycky dotlakuju, aby tam byl správný tlak a pak už to vlastně jistě jenom ty pružiny. Písnice jsou na doraz. Jak jsem říkal, už ráno je krásný den. Už včera bylo pěkně. Byť teda jako po ránu ještě občas bývá trošku pod nulou. Takový ty ranní mrazečky krátký, ale jakmile prostě vyleze sluníčko, tak je to bum bum a je teplo. Mám ty hotových nějakých 19 hektarů. Pole má 30, takže mi zbývá nějakých 10 zhruba, no. Ono něco málo ten člověk také protočí při těch různých zahrabáváních těch děr. Takže tak nějak kolem 10 hektarů. Tady dravcí, co tady lovějí něco. Ale nejsou to zase vůbec vidět myši, to je dobře. Jo, práci to dělá hezkou. Jinak teda, jak jsem říkal, tak máme všude udělané hranice pozemků. To je taková změna oproti loňsku, že jsme si udělali a převedli přes My John Deere do traktorů hranice. Vytvořili jsme si z těch z map rovnou i secí linie, na který se sejou ty pole. Takže je to ve všech strojích stejný, pak si vždycky trošku vycentruje ta linie podle toho, jak to vyjde na sečky, ale směr je daný. Ukážu vám tam natočený nějaký záběry, když jsem teď měl takovou listovou pružinu, na který vlastně drží celá radlička. Protože mi praskla, tak tam pár takových jenom záběrů z toho, ale není to nic extra. Zapřáhání to už jste viděli, takže to bude takový jako trošku souhrnější, obsáhlejší vlog. Ten má aktuálně 880 motohodin, taky to přibývá hezky. Vlastně letošní sezónu 2022, když jsem s tím poprvé vyjel na pole, tak to mělo 821, takže nějakých 68 motohodin to nakroutilo tady teďko v přípravách. Chystá se letos míň, to už jsem taky někde říkal snad, nebo kdyby náhodou jsem to někde neřekl, tak letos bude kukuřice jenom poloviční výměna. Nějakých 160 hektarů prej zhruba. Takže to chystání není až tak tolik. Oproti nějakým 700, 280 nebo kolik jsme dělali, tak je to takový to míň. Je to díky tomu, že vlastně v loni byla větší úroda. A máme ještě ten polní sklad. Další taková vlastně věc, která se teďko změnila, tak je, že nás opustil Fendt 936, ta, co jezdila vždycky s kotem. Takže bude nový traktor. F-
ten, když odcházel, tak měl 10 005 motohodin, což je taky už jako slušná porce. Byl to rok výroby 2009 nebo 10, nechci kecat, něco takového, takže za nějakých 12 let, a prý se teda nekupoval úplně, fungl novej, tuším, že říkali, že měl málo, něco málo najeto už. No, takže jako hezký motohodiny tady nakroutil a šel do světa. Je to asi 14 dní zpátky, co odjel. Co takovýho. Měli jsme tady vlastně teďko půjčený demo od Agromexu. Fenda 942, Vario. Je to ta nová generace s tím ovládáním Fend One. Čili už to má takový ten výsuvný monitor tady takhle z boku. Jo, tak vlastně před volantem je další monitor a klasický na opěrce. Má to ten inovovaný joystick, nějaký jiný ovládání, tam jiná ta loketní opěrka. Byla to hezká mašinka. Jezdil s tím vlastně Petěl zase v tom, v kejdovači. Takže já jsem se s tím svět jednou, takže já k tomu jako nemám úplně moc co říct. Je to hezký, to neříkám. Dost ten traktor narost vůči předchozím devítkám, Fendům. Jako ten, ta kapota, jako ten čumák celkově, jak to zmohutnělo. Sedí člověk vejš, zase trošku. Což je ale pohodlnější, je z toho vidět. Jenom taková informace, co se tady objevilo. Ještě se pár jíst a už se to bude klínovat. Tamhle vlastně se v dálce nějaký velký stádo srnek, to vy neuvidíte, ale protože se GoPro to nezabere také daleko. I škoda to nefunguje jak lidský oko, kdy prostě člověk vidí fakt jasně do dálky. Pak ještě přejedu tady vedle na pole, tak vidím, jestli ještě tam vozu něco natočím. Mohli bychom si pak ukázat souvratě. Ty jezdím na hraniční linie. Takže respektive spíš na adaptivní křivku, většinou ono to pak vychází trošku líp. Ale si když tak ukážem. Hodíme si sem nějaký záběry zvenku, já jsem něco málo natočil, ještě něco málo, že natočím dneska. Uvidíme, uvidíme. No a ta práce s tím ubývá fakt rychle. Zkusíme se své pár, kolik máme tady, když teďko v tom SV ještě v oběd, takže... A teďko to ukazuje průměrně 6 hektarů za hodinu, což je blbost. Tady kam byla tady pauza na oběd, takže to tak nějak vychází. Spotřeba mezi 5,5-6 litrama na hektar. Nějak jakože hloubka zpracování nějakých, já nevím, 7-8 cm. Něco takového. Další tak blázen. Cortex se ještě ke všemu takhle valí od toho předního smyku. Vypadá docela zajímavě. No nic, prostředujeme si teď pár nějakých těch záběrů a já se vám když tak vozmu zase za chvíli. Nebo až se někam přemístím.
Takže jak jsem slíbil, máme tady pokračování připravování. Já jsem teda už na jim poli, než jsem točil v Šerape, tam už jsem nic nenatáčel, ale to vůbec nevadí. Aktuálně dělám souvratě, jednou už mám pole obětý, teď jedu po druhý. Tady jsem se takový vycouval takový ostrý růžek, který prostě nejde nějak vytočit rozumně. Tak, musím to do země a jedem. Jdem se zase nahrávání linie. Uberem tu skruš. Tak, dobrý. Tady jedna zvenku, tady tu bereme zevnitř. Takže taky takhle hezky vytočíme. Taky dobrý, tak. Pokračujeme dále. Ono tady tu navigaci ani nemá teďko smysl zapínat. Pouštím si ji až dál, ale to nahrávání mám zapnutý. To je úplně jedno, stejně vždycky, jakmile to pole dokončím, tak tu danou linii, obrysovou, to je ta linie AB nebo adaptivní křivka teda. Už jsem to zamotal, adaptivní křivku jezdím. Tak pak stejně vymažu, vždycky si nahrávám novou. To je prostě občas je někde něco trošku jinak, takže... Tady vidět, jak je tady to pole asi nahnojený. Jsme přímo v Ostouni. Je tady 30 hektarů. Takže máme jako jednu hodinu odpoledne, takže taková rychlovka jenom. Tak, tady bychom si mohli cvaknout na vě na chvíli. Musíme trošku zpomalit občas. Jo, tady je vlastně Hostoňská přehrada. Krásná voda v tom. Jo, tady vždycky to píše konec výhledu dráhy a ostrá křivka, kde se blíží. Nevím, proč se teď vypla ta... Jo, já jsem couval, už vím. Vypadá to tady dobře. Což je fajné. Co se týče, jako to jsem asi říkal, nevím, jestli to říkal nebo ne, tak výkonnostně se jako kolem nějakých 10 hektarů za hodinu, zhruba průměrně, když to fakt jako jede hezky, ale to si myslím, že jsem to říkal, snad se nebo opakovat, to je jedno. Takže jako ta práce utíká. Tady je to takový hrubější. Ale to je tady prý vždycky. Jo, se tady to se třeba sypký až moc bych řekl, ale jo. Neudělá člověk vůbec nic, jako. Někde to jde připravit hezky, někde trošku hůř. Ale ve finále je to hezky, hezky připravený. Vlastně dneska tady byla trošku změna, protože mi tady hnojivo neházel Fendt, ale 6R-ko s tím bokbalem. Takže to je Fendík vlastně 933, tak jezdí v kejdovači dneska, Peťa s ním kejduje.
tudíž byl potřeba traktor s isobusem na Podmala a to je vlastně jediný tady 6R-ko volný, takže se házelo s tím. Mám tady takový ráj sloupů taky. Plus je to ještě příjemný, nebo strašně příjemný tady ten bonus, je ten čtvereček. Je jako úžasný tvar, ještě s tím sloupem takhle, vychází to přesně na 8 metrů tady. Už jde vlastně tady odsud po třetí do klapé, tady je vjezd, takže tady jsem začínal. Se nějak rozhoupala ta kabina, nevím proč. Přitom to pole jako je rovný, kompaktor ten se ani nehne. Kabina si rozhodla, že se asi trošku pohoupu. Tady to chápu, tady se sjížděl kompaktor, ale... Jo, tady vedle taky vlastně zase ty hrách. Zase to uváleno. Jsem taky tady jsem válel já. Vlastně veškerý tady ty letošní jařiny jsem jako uvaloval. Dobrá prácička, řekl bych. Tamhle vlastně vzadu ty velký haly, tak to je Amazon. Tady mají vlastně velký skladiště. Nebo překladiště, já nevím, jak vám to slouží, jestli to je i sklad, nebo jestli jenom nějaká jako přebalovací nějaká linka v tom je, nevím. Ale je to Amazon. Takže... Kdo si něco objednává, tak je dost možný, nebo nevím, jestli je to 100% šance, že to šlo tady přes ten Amazon. Ale... Tamhle se vzadu, tak tam jsou sklady, co právě montérky, Cerva. Takže tady jako kolem té Prahy je těch skladišť mraky hal. Bohužel prostě místo polí jsou všude haly, ale tak to... S tím člověk nic nezmůže. Nadjížděl. Yes. Vychází to hezky, já si vlastně vždycky dělám tady tu vnitřní hranici, tu bílou čárkovanou čáru, bílou žlutou. Tak to je vlastně vnitřní hranice, kde by to jako by člověk měl zvedat. Takhle v klidu je to docela dobrý pomocník. A když jsem jezdil vlastně takhle, tak to je nějaký klín je, takže se konec výhledu dráhy, kde se blíží nějaký růžek. Vypadá to fakt dobře. Je to vlastně pod Kukuřici. Máme stádo srnek. Ještě vlastně tady je vlastně pruh, ten má nějakých 10,5 hektarů a zatím budeme zase ještě připravovat na Kukuřici, takže bude Kukuřice, hrách Kukuřice. Tady to pole má dohromady 67 hektarů, tuším. Nebo mělo teda samozřejmě, teď už nemá. Nebo má, ale rozdělený, takže už tady není 67 hektarů nějaký monokultury, ale je to rozdělený. Zpomínám tohle. Tak, už si to přizvednem. Jestli člověk neotáčel úplně s těma rodičkama v zemi, to by se nemělo. Tak, vezmu to kružtěvko zase zprávě z levý strany jakoby, z její levý strany.
řekneme tam 15 a letíme. Ono je vidět, jak se tady různě střídá jakoby ta hlína. Tady je to takový hodně tmavě černý, nahoře je to spíš jako dohnědá. Chtělo by se jít do písčita, ale písčití to rozhodně není. Protože když jsem tady s tím voral na podzim, tady jsem voral já, tak jako tady to rozhodně není písek. Tady vlastně pak u těch baráků, tak tam je to hodně tvrdý vždycky. Když se to dělá blbě. Takový tvrdší, hrudkovatý, prostě ta půda má jako tendenci dělat hroudy. Nerozsejpá se to tam tolik. Jinak kdyby tě někoho zajímalo, tak ta adaptivní křivka funguje tak, že to vlastně zaznamenává trajektorii té jízdy toho traktoru a vlastně to kopíruje do vedlejšího záběru. Takže vlastně to, co uděláte, tak to pak, tady si podradíme, tady nějaká díra. Tý vím, tak to se tady pokusíme nějak zahrnout ještě trošku. Jelikož mám plný smyk teď hlíny, tak se to aspoň hezky zaplní. Jo, dobrý je to. Mám tady trošku zase kamínku v tom ještě. Takže vlastně, když člověk hne udělá nějakou smyčku, tak v té druhé to zase vykopíruje. Takže vlastně, když pak už člověk jede také tu jakoby třetí jízdu, tak teď už mám vlastně ten stav tady vypnutý, to nahrávání. A už to jedu vyloženě jenom že prostě jedu tu předchozí jízdu a už nenahrávám pro tu další. To nahrávání musí být zapnutý, pokud chcete, aby se to kopírovalo, není to jako, že nahráte jednu a pak to vypnete. Tak vám to ukáže jenom jednu vedle a další už ne. Čili musí to při každý jízdě běžet to nahrávání a pak vám to vykreslí tu další jízdu, tu následující. Vlastně ještě je fotbalové hřiště. Dneska slavuji houslice. Hostoňské hřišťátko. Nevím vůbec, co se tady jako hraje za nějakou ligu, nebo jako co se tady kope. Jestli nějaký prales, nebo něco trošku větší, jako nějaká vyšší liga, nevím vůbec. Blížíme se do konce. Posledních pár zatáček. Levá, pravá, levá a jsme na konci. Ono tady ty souvrady sice je taková hodně členitá, kor tam dole, že to je prostě doleva, doprava, doleva, doprava, ale zase se to hezky objíždí. Se trošku přizvedneme. Točíme si ten růžek. Asi vždycky třetí jízdu dělám takhle. Tím člověk trošku ještě zahrne ten roh. No, tady je to pak na prach. Jinak je víceméně tady to pole
bez nějakých jako větších kamenů nebo bez jako nějakých větších fleků, kde by byly šutry. Kromě tam dole trošku a jako jsem tam sobě nějaký kamínek v poli, ale nic závratného tady naštěstí není. To je přece ten kompaktor jako trpí v těch šutrech. Kor vlastně vzadu ten váleček, tak ten je z nějaký jako slitiny, nebo já nevím, jestli to litina jenom, nebo jestli je to nějaká směs, nevím. Ale ten trpí hodně v šutrech, ten tam jako dostává vždycky CRS. Takže pro ten kompaktor je ideálně, když je to podobné bez kamínků. Tak jsem to teď ke vjezdu. Hotovo. Zvedneme to. Složíme to. Já se s vám pro tento video rozloučím. Doufám, že se vám líbilo. Budu rád, když zanecháte nějaký like, odběr. Pokud vás to zajímá, tak napište do komentářů. Já vám na to odpovím. Můžete mě taky sledovat na Instagramu agrofotografii, odkaz máte taky v popisku videa. Tam dávám fotky, když jezdím někam fotit, občas něco z práce. Takže tak. Takže já se na vás budu těšit do dalšího videa. Mějte se hezky a čus.